Kulturní blok otevře partička, která dokonce dvakrát ve čtvrtek vyprodala velký sál. Přehlídka alternativního divadla Kopřiva se držela tématu Jen pravda je zajímavá. Výstava Fojtova lípa na fojtství je otevřena do konce října. Svatováclavská koncertní série zamířila do Kopřivnického kostela. A kulturní blok uzavřou pozvánky a tipy na volný čas. Nejprve se tedy vydáme do kulturního domu, kam se po několikanásobném odkladu kvůli koronavirové pauze dostala partička. Pro velký zájem byla vypravená hned dvě představení o 17:30 a v 20:00. Rok a půl čekali někteří diváci na setkání s partičkou. Původní termín zájezdu partičky do Kopřivnice byl 18. březen 2020, pak se ještě třikrát přeložil na říjen, únor a letošní květen. I samotní protagonisté se již nemohli dočkat, až se to celá rozjede. Jsme připraveni na naše natěšené diváky. No, my teď jsme častokrát, jako býváme první, teď jsme v Havířově byli taky první. No a ty diváci už jsou natěšení, protože tady jsme tuším měli být začátkem března loňského roku někdy, Havířov to samý. Improvizační show se vrátila po 5 letech do Kopřivnice v nové sestavě. Základní kameny zůstaly. Michal Suchánek, Richard Kenzer, Michal Novotný a hudebník Marian Čurko. Dneska v televizi už teď budou dávat díly, kde místo Igora jako Kohák, ale tak ten s náma teď jako jezdí trvale. A moderuje to Luděk Staněk, což je novinář a bavič a stand-up komik, který ho můžou diváci znát třeba z MOL TV, kde má Události Luďka Staňka, a nebo čtenáře Reflexu ho určitě budou znát, tak ten to moderuje místo toho Slováka. To je zrovna pan Staněk, teď o tobě mluvím. Jo. Tak tento zrovna moderuje. Šatna je tam. Každé vystoupení je originál. Děj partičky ovlivňují přímo diváci, kteří jsou nedílnou součástí pódia. Herci absolutně netuší, co je čeká v příštích vteřinách. A proto i diváci odpoledního představení se smálí jiným scénkám než diváci večer. Součástí programu jsou ovšem oblíbené hry jako například čelovka, detektor lži, muzikál, překlad pro neslyšící, reklamace, dva v jednom a ve finále Geňova party. Já nevím, která bude, to si musíte jít za panem Staňkem. Vy to nevíte. Já nevím, co bude. Tak obecně, tak takhle, teď, aby se fakt někdo nemyslel, že třeba jako to fakt připravujeme. Ne, nepřipravujeme. Já nevím, co bude za hry. Mě baví takový ty rychlý slovní hry, jako abeceda, otázky, baví mě samozřejmě jako Geňa, když hádá, tak to je, myslím, že pan Genzer vytvořil jakoby samostatný druh televizní zábavy, to je Geňovo hádání, že jo, a baví mě i čelovka s ním a tak, a mě to jako nechce vypichovat jednu hru. Je to vždycky překvápko, no. Také festival alternativního a jiného divadla byl proti covidovým opatřením těžce zkoušen. Nakonec se podařilo dojednat program s podtextem Jen pravda je zajímavá, a který částečně vychází z loňského základu. Celkově 10 představení, divadelní kavárna a kulatý stůl s diskuzí. Letos byl start nastaven na čtvrtek, kdy do Kopřivnice přijel Mateusz Nowak s představením hluboce obnažujícím Polsko na sklonku 18. století. Kola Kopřivy se ale pořádně roztočila v pátek, kdy se nejprve otevřel prostor pro děti. Dvě pohádková představení jeho české studny děti velmi zaujala. Navíc možnost prohlédnout celoutky zblízka jejich zážitky ještě více umocnilo. Málo publikovaným tématem byl příběh šumperského vozíčkáře, konvertity, dizidenta, chartisty a dominikána třetího řádu Juliuse Augustina Vargu. Julka se moc ní báli. Apollo dokumentární hru o něm přivezla nová ostravská scéna Studio G. Jednalo se o velmi silný příběh pro ty, kteří nezažili toto předlistopadové dění. Návštěvnost festivalu se postupně zvyšovala. Filip Teller si odnesl cenu za nejlepší herecký výkon, kterou mu udělila porota ve složení Jan Hanák a Luděk Richter. Divadlu Kontra pořadatel udělil cenu za skvělou spolupráci. Sobotní představení spolku Jedl dostávalo od poroty cenu za tvůrčí přínos. Birute Mar si vysloužila cenu diváků. Kopřivnické muzeum Fojtství si nyní můžete prohlédnout fotovýstavu Fojtova lípa a jiné kopřivnické stromy. Z kraje roku přišel fotograf Dalibor Květa se zajímavým počinem dokumentovat současnou podobu vybraných kopřivnických stromů prostřednictvím historického fotoaparátu s použitím původních fototechnik. Vznikl tak cyklus nazvaný Paměť v kopru, jemuž se dostalo značné pozornosti na sociálních sítích. Spolupráce při pátrání po paměti místních stromů se stala počátečním impulzem ke vzniku výstavy. Autoři ve třech částech představí, co o starých a památných stromech zadokumentoval národopisný pracovník Emil Hanzelka, lidový malíř Ludvík Bortl a přidali současný pohled fotografa Dalibora Květy za odborného dozoru Ondřeje Šalka. Chystá se i komponovaný večer na Den stromů. Výstava potrvá do 31. října.
Svatováclavský hudební festival má opět mezinárodní rozměr z řadu naprostých uměleckých špiček. Na programu 18. ročníku jsou koncerty duchovní a takzvané staré hudby, komorní i alternativní projekty. A až do 28. září festival nabízí 31 živých koncertů v našem kraji. V neděli 19. září se odehrál u nás v kostele svatého Bartoloměje. Pařížský soubor Ensemble Castelcorne provedl italské inspirace s francouzskou sopranistkou Claire Lafilitra. V programu zazněla výhradně díla ze 17. století.